Krásný energický den. Dnes vám představím vyzývatele současného automobilového průmyslu Tesla Model 3. Elektromobil, který na americkém trhu a nově i na evropském trhu od počátku roku 2019 začíná poměrně solidně zatápět a brát prodeje renomovaným automobilkám. Sledujete kanál ElectroDad, táty nadšeného z elektromobility. Jsem moc rád, že jsem si na jeden den mohl zapůjčit jeden z exemplářů Tesla Modelu 3, který je v České republice. Tenhle ten, jak vidíte, je americká verze na amerických značkách a má VIN kód něco málo přes 2000. Je to jeden z prvních Modelu 3, které bylo ve Spojených státech vyrobeny. Já mám takové tři své faktory. Fun faktor, cool faktor a eco faktor. A pokud je ten cool faktor, jak je tohle auto cool, jak by řekli teenageři, tak bych myslel, že je zatraceně hodně cool. Prostě Tesla je brand, který rozvířil vody, který je love brand pro spoustu lidí, respektive je to výrobce, ke kterému spousta lidí vzhlíží. A dal bych mu jako vysokých 9 z 10, pokud jde o cool faktor Tesla Model 3. A pokud jde o fun faktor, tak tam si chci nechat ještě trochu místa, ale je s tím zatraceně pěkné svezení. Fakt pěkné svezení, hezky se v tom autě sedí a je to radost s ním vykružovat zatáčky a šlápnout na to občas a jezdit s ním po městě, po okrskách, po dálnici, je to úplně jedno, užíváte si to. Myslím si, že to je jeden jako z předmětů ve svém životě, který prostě budete hrozně rádi používat. Takže bych mu, pokud jde o fun faktor, dal 8 z 8 z 10. A eco faktor, já vlastně nevím. Já ještě si nechám prostor si když tak to přehodnotit, ale teď mám pocit, že to všechno, co vím o ekologii spjaté s výrobou, užíváním a recyklací těch aut, tak když bych dneska od 0 do 10 dal dieselovým moderním autům 2 a starým dieselovým autům bych dal 0, tak tady bych dal třeba 6. Jo, já myslím si, že třeba takový třeba BMW i3 je ve své filozofii a tím, jak má použité materiály, jak je lehké a tak dál, že má ten ekofaktor vyšší. A ono taky funguje to tak, že čím máte větší baterii, tím déle musíte s tím vozem jezdit, aby se byl ekologičtější než spalovací auto. U Tesla Model 3, kde máte 80 kWh poměrně velkou těžkou baterku pod autem, tak bych si myslel, že to bude vycházet někdy kolem 60 000 km. Musíte urazit tím autem, aby začalo být ekologičtější než spalovací auta. Na druhou stranu 60 000 km u tohohle auta je sranda, protože tohle auto vydrží bez problému 500 000 km. To je dospělé, výborně udělané auto a degradace baterky díky tomu, jak to máš špičkově ten nejlepší termomanagement v podstatě na světě, který existuje, tak ta baterie vydrží forever. A podle mě při 500 000 km bude mít degradaci do 20%. Jak se s Modelem 3 jezdí? Když se podíváte na linie toho vozu jak zvenku, tak zevnitř, kde zvenku vidíte, že je všechno, v zásadě všechno podrobeno aerodynamice toho vozu. Má špičkový v podstatě v automobilovém průmyslu jeden z nejlepších koeficientů odporu vzduchu CD, tuším 0,23. A nechávala mě Tesla trošičku chladným to nedávno, protože jednak jsem ty modely S a X měl ve škatulce, to jsou prostě opravdu už jako drahá, hodně drahá luxusní auta. A zároveň mi kapičku vadil ten kult kolem Tesly, že to je takové až jako náboženství pro spoustu lidí, tak jako Apple. Já to úplně nemusím. Nicméně já jsem poprvé v životě viděl Tesla Model 3 v Ženevě a byl jsem velice příjemně překvapený, jak je to zvenku krásné auto. Přijde mi mnohem hezčí ve skutečnosti než na fotkách. Designově se mi ta
ta jednoduchost, čistost až jako purismus moc líbí. A myslím si, že to bude nadčasové auto z pohledu toho, že nebude morálně, že se hned tak neokouká, že nebude morálně stárnout. Ta jednoduchost, funkčně simplicity, o které oni hovoří, až jako purismus a prostost toho, jak je to auto koncipováno, tak ve vás vlastně vytváří pocit, že jste to jenom vy, to auto, se svým tichem, se svojí mimořádnou dynamikou, kterou disponuje. Zároveň je to jedno z nejbezpečnějších aut, které kdy bylo vyrobeno. A vy si prostě nerušeně, ať už hlukem, vibracemi, anebo vlastně řekněme hlukem toho, že byste tady měli přehršel prostě ovladačů, jste to jenom vy a to auto, auto, které je překvapivě špičkově ovladatelné v zatáčkách, to sedí jak přibité, to je taková prostě velká motokára. Tam, kam dáte volant, tam to přesně a okamžitě jede. A nehledě na to, že prostě s tím obrovským výkonem, které to auto má, tak když potřebujete zrychlit a zároveň mám moc rád, že u elektromobilitu tu silnou rekuperaci, zase když dáte nohu z plynu, tak to auto můžete ovládat jenom plynovým pedálem, protože to auto krásně zpomaluje až zastaví, že ve městě v podstatě jezdíte, když trošku předvídáte, tak jezdíte s jedním pedálem. Je to překvapivě špičkové auto. Já s tím autem, když je plně nabité a potřebujete urazit další vzdálenosti, tak s nějakým rozumem, s ním pohodlně, s tou long verzi ujedete přes 400 km. A ve městě královsky se budete blížit k 600. A je to dáno taky tím, že to auto nejenom, že je mimořádně aerodynamické, ale má patrně unikátní koncepci těch elektrických motorů. Já o ní zatím nevím dostatečně hluboko, abych to komentoval, to někdy v nějakém příštím videu o modelu 3. Dynamika. To je úžasná, to je úžasná. První vyráběné modely 3 ve verzi Long Range byly zadokolky, tak jako tento model. Má výkon 261 koní, 430 Nm, zrychlení z 0 na 100 za 5,4 vteřiny, maximální rychlost 225 km v hodině, pohotovostní hmotnost 1730 kg a kilogramový výkon 111 W na kilogram. Pod videem najdete zase podrobnou tabulku s parametry toho auta. Dnes se do Evropy dováží verze Long Range Dual Motor, to znamená čtyřkolka se dvěma motory, výkonem 355 koní, 527 Nm a potom zrychlení 4,6 vteřiny z 0 na 100 a model Performance 462 koní, 639 Nm a 3,4 vteřiny z 0 na 100. Kilogramový výkon pak je 184 W na kilogram. Baterie a navíjení. Baterie má nominálně 80,5 kWh kapacitu. Má hmotnost 478 kg, skoro půl tuny. A je složená z takových těch velkých, bych to řekl laicky, tuškových litium-iontových baterií. Těch velkých tuškových baterií, které vlastně jsou označeny 2170, mají 21 mm průměr a 70 mm na výšku. Těch je tam úctyhodných ve čtyřech takových pecích. Jich je tam 4461 takových velkých baterek. A ta trakční baterie má 350 V napětí, stejnosměrných, jak jinak. A má svoji jaksi použitelnou pracovní teplotu od minus 30 do plus 60. S tím Tesla má špičkově udělaný teplotní řízení té baterie, termomanagement. Když ta teplota té baterie klesne pod 7,5, minus 7,5 stupně Celsia, tak jsou tam prostě je tam vyhřívání takovou spirálou, kterou ji temperuje, tak aby ta teplota neklesala níž. A stejně tak, když někde prostě v Kalifornii na rozpáleném slunci se ta teplota té baterie dostala přes 48 stupňů Celsia, tak se zase spouští klimatizační oběh, kdy mezi těmi články, že jo, to je takový meandr,
je teče nějaký speciální olej, který tu baterii chladí. A to taky znamená, že ta baterie má špičkové parametry, co do třeba rychlosti nabíjení. A jak tušíte, tak superchargery nabíjí až 120 kWh výkonu. A teďka nově, tuším, bylo oznámeno, že budou navýšena ta rychlost nabíjení na 145 kW výkonu nabíjení a Tesla Model 3, díky tomu, jak má novou koncepci těch baterií, tak tady ta long range verze je připravena na to, aby byla schopna pojmout v určitý moment na první polovině toho nabíjení až 225-250 kW rychlosti nabíjení. To znamená, bylo oznámeno, že se začnou instalovat superchargery teslácké verze 3 a ty potom v podstatě budete za půl hodiny budete moct jet dalších 350-400 km za půl hodiny nabíjení. A stejně tak díky tomu, což udělal veliký chytrý krok Tesla, že v Evropě vlastně do modelu 3 a pak i do modelu S a modelu X bude instalovat CCS standard ten toho konektoru, čímž jednoznačně, pokud se přidala i Tesla, tak to bude jednoznačně standard, který v Evropě zvítězí. Že moc dobře, a to souvisí s tím, že se i v rámci toho CCS standardu staví Unity síť, která má nabíječky v Evropě na těch páteřních sítích a výkon až 350 kW. Takže s tímhletím autem jezdit po Evropě jako s plnohodnotným rodinným autem můžete, to bude radost, prostě pojedu na dovolenou, pojedu pijanko 120 km hodině lehkou nohou, ujedu 400 km plus po 4 hodinách, nebo po jak dlouho, po 4,5 hodinách, na tu půl hodinu prostě zastavíte, občerstvíte se, jedete dál, to bude paráda. Pro evropský trh je elektromobil vybaven palubní nabíječkou 11,5 kW, to znamená pohodlně z 400 voltové zásuvky, která bude dávat 16 ampér, to je v podstatě ve všech, bych řekl, jako domech dneska. Pokud máte třífázové rozvody, že nějak extra to nezatěžuje, většina, bych řekl, že rodin má jističe větší než 3x16 ampér, takže to vložně pohodlně nabijete levným nočním proudem. A má Tesla Model 3 disponuje jak časovačem, kdy v kterém okně pásmu času má počkat na to nabíjení, tak i limitem nabíjení. Když budete té baterii, když tak se podívejte i na ten rozhovor s panem Kazdou, baterie nejlépe prospívá, když se budete pohybovat někde v pásmu 20 až 80% jeho nabití, nepřebíjet, nepodbíjet. A to Tesla je výborná v tom, že vy si můžete nastavit, že v tom běžném režimu prostě ať se nenabíjí, pokud nejdete daleko a potřebujete těch teplý dojezd, tak ať se nabíjí jenom těch třeba do těch 80%, nebo si nastavíte 70, 90, jak chcete. Spotřeba a dojezd. Je to překvapivé, jak dobře to má Tesla u modelu 3 uděláno. Když jedete po dálnici, tak ta spotřeba bude někde, když jste na 120 km hodině. Pro mě to je prostě rychlost, se kterou já jezdím s rodinou. Jezdil jsem tak se spalovacím autem, jezdím tak s elektrickým autem. A je to z pohledu toho, že já jednak je to, nejsem moc unavený, je to, ta rychlost je bezpečná a jedu ekologicky. Prostě mám co nejmenší spotřebu, ať už tím benzínovým autem, když jsme ho měli, nebo tím elektrickým autem, tam jste někde, myslím si, že jste se pohybovali někde kolem 18-19, co jsem včera jel, kWh na 100 km. A když jedu po okrsce, teďka mám 40 km po okrsce, jedu v koloně, jede to kolem prostě, já nevím kolik, 80 až 100 km hodině, tak mi to tady ukazuje 14 kWh na 100 km a podobná spotřeba. Jsem viděl dneska ve městě a v noci, když jsem měl po tom městě rychleji, tak to bylo někdy kolem 17 kWh. To je prostě úžasný poměr toho, že to auto je výkonné, když chcete, aby bylo výkonné, a je mimořádně hospodárné, když chcete jet daleko a chcete, aby bylo hospodárné. To je paráda, to je radost, tak to má být. Tak to má být, proč dělat kompromisy, to je dobře, že to je v jednom balení, to máte. Úžasné. Podle VLTP ten dojezd je 560 km,
a podle mého oblíbeného serveru EV databáze je to nějakých 475 km roční průměr v mixu město mimo město dálnice. Jo? Není to, ty dojezdy nejsou, že najedete na dálnici a pojedete 140 km, tak to nefunguje potom. Tak neujedete 475 km, to kolik jedete 350 km. Má to výborně, Tesla má výborně udělanou mobilní aplikaci, že to nejenom, že to na dálku můžete vyhřívat a chladit a začít spustit nabíjení nebo časovač nabíjení. Dokonce můžete s tím zatroubit, abyste to auto našli na parkovišti, když ho nemůžete najít, nebo zablikat, nebo s ním můžete dokonce se s ním vyjet s tím autem, když je v nějaké mezeře, nebo se do něj zajet, podívat se, kde to auto je, podívat se na statistiky, mají to špičkově udělané. Tady dochází k aktualizaci toho softwaru, který to auto ovládá, toho operačního systému, toho firmwareu, over the air, že to má vlastně SIM kartu a on se to stáhne nový, jak se to řekne česky, nový build toho softwaru a průběh životnosti toho vozu je často dochází, řekl bych, že několikrát do roka, jestli se nepletu, prostě k upgradeům toho, co to auto umí. Úžasná věc. Interiér a praktičnost. Model 3 se otvírá kartou, kterou přikládáme tady ve sloupku. Teď odemču, odklopí se zrcátka, a kličky na rozdíl od modelu S jsou mechanické, takže takhle palcem a rukou to vezmete. Do auta se sedá jako do nízkého auta, do sedanu, kdy prostě není to tak pohodlné to nasedání jako do SUVčka, což je přirozené. A díky tomu, že to nemá před vámi kapličku, tak vy si ten volant můžete v podstatě nastavit přesně tak, jak si ho přejete, protože se nepotřebujete přizpůsobovat tomu, abyste skrz ten volant viděli. To mi přijde v zásadě velice ergonomické a na sedadlech je tady spousta místa v tom autě. Je v zásadě stejně prostorné, ne-li o kapičku prostornější než taková oktávka. Tak i v téhle třídě taky to auto je stejně velké. Takže má to takové rozumné, ne sportovní, ale rozumné boční vedení. Ty sedačky, krásně bederní opěrka. Díky té skleněné střeše spousta místa nad hlavou, i když si to mám rád, když to dávám výš, abych pěkně viděl. A najdete si tady poměrně hodně rychle polohu a ten volant je takový menší, ale takový robustní, festovní a hezky se v tom sedí a řídí. Interiér, tady takový hezký, bych to tak řekl, semiš a měkčené plasty, normálně ovládání 4 oken, první jaksi specifikum je, že dveře neotvíráte kličkou, ale tlačítkem. Mačknete tlačítko, mírně vám sjede bezrámové okno a otvíráte. Zase když zavřete, tak přibouchnete dveře a okno, sklo vyjede nahoru. A litrová lahev, vidíte, se tam krásně vejde. Tady poměrně silný A sloupek, že musíte si dávat pozor, aby se vám tam neschovalo auto. Sada 14 plus 1 reproduktorů po celém voze, skleněná střecha, takhle na výšku krátké, ale funkční clony proti sluníčku. A tady, jak obal na iPad, se vám zrcátko pro řidiče i pasažéra. Když byste hledali, kde se zapínají výstražné světla, tak je to tady na té prostřední konzoli nad zrcátkem a takhle stiskem spouštíte LED světla. Výhled dozadu, řekl bych, pokud jako normálně obstojný, nějak mě to nepřekvapovalo, neomezovalo. No a asi tušíte, že Tesla Model 3 je prostě ve svém designu, v pojetí interiéru i exteriéru, je to taková jednoduchost, purismus, prostost, čistota. Takže tady vlastně nemáte žádné prvky, které by vás rušily. A v zásadě dílenské zpracování pro mě jako laika, který nejsem automobilový novinář, tak mi přijde v pohodě. Tady vidíte skleněná střecha, jsem zvědavý, jak opravdu v opravdových párnech, jak to bude fungovat, aby se to auto nepřehrývalo, respektive aby to po letech ten styk toho skla s tím kovem, aby to nevrzalo, což si myslím, že bývá neduh. No, tady je krásná
komfortní velká loketní opěrka, samozřejmě s úložným prostorem. Tady v tomhle místě tady je ta startovací karta, která se přikládá sem, když chcete auto aktivovat a tím ho aktivujete, anebo máte mobilní aplikaci, tady vidíte krásně, jak si schovaný zase další uložný prostor, je to trošku náchylné na otisky prstů, nedostatek prostoru a musíte jemně s tím, jak to zavíráte, jsou tam magnety a no, tady vám to v té americké verzi zlobí. Tak a tady máte dva konektory na nabíjení iPhoneu a nabíjení USB-C mobilu, takže můžete dva velké mobily sem takhle umístit a například to krásně funguje s navigací, když potřebujete, že tady to americké auto má navigaci, která není v České republice podporovaná, respektive tady nefungují potom ta datová simka, tak asi tušíte, že tohle je vlastně jediný prostor, na který se v tom autě díváte, nebo všechny informace jsou na tomhle 15-palcovém displeji. Já jsem vlastně s tím vozem zatím ujel asi 200 km a musím říct, že jsem si na to, že se dívám sem, vlastně pokud jde o rychlost a tak dál, na tohle prostoru se díváte, že tady máte ten hlavní vlastně jako kdyby kapličku, tak já jsem si na to zvykl během 10 minut, protože já si ve svém autě sem umisťuji navigaci a jsem zvyklý se sem dívat. A vůbec mi to nevadí. Jsem překvapený, že mně to přijde přirozené. Zároveň mi přijde, že to je na jednu stranu poměrně hodně intuitivní to ovládání. Na stranu druhou mi přijde, že se to prostě musíte jako chvíli učit. Musíte se s tím skamarádit, jak se to ovládání přes ten displej funguje. A za začátku vás trápí takové věci, sakra, kde se otvírá ten přední kufr, kde se otvírá ten zadní. A už jsem ho otevřel. A takovéhle drobnosti, safra, kde se vlastně otvírá tady i tady ten glove box, i tady ta schránka před spolujezdcem se otvírá takhle tlačítkem. Jo. Takže to je na jednu stranu v podstatě hodně přetechnizované auto, na druhou stranu se mi ten koncept poměrně hodně pozdává toho maximálního zjednodušení. A tady vás vlastně nic nerozptiluje. Ten displej je hezky udělaný, že i v noci, když jsem jel, tak svítí tak akorát, aby to vás to nějak neoslňovalo. Do jisté míry oproti tomu, kde je vlastně ten tradiční směr, tak tohle je hodně revoluční. A zároveň mi přijde, že to je poměrně vysoce funkční. A ten volant, zase v zásadě tady ta mechanické ovládání, tak máte tady dvě kolečka a takhle šipky do boku a že jo, na obou dvou stranách a to je všechno, co vlastně používáte. A samozřejmě tady dvě páčky, tohle je na volení směru jízdy, jako ovládání, jak to říct, převodovky. A tady aspoň ukážu, jak zajímají jako hezky udělané to vlastně, jak si nastavujete, že jo, kam má foukat vzduch. Kdy to je systémem dvou, tady je štěrbina po většinu šířky toho vozu, kdy vítr nebo kdy vzduch vane směrem k vám. A tady, když vidíte, že si nastavujete, do jaké výšky má ten vzduch vanout, tak ten se zase jednoduché řešení, kdy tady je ventilátor, který fouká nahoru a on usměrňuje tím svoji intenzitu foukání, usměrňuje to, kam fouká tenhle ten hlavní proud. Poměrně jednoduché a zároveň jako vtipné technické řešení. Byl jsem překvapený, jak jednoduché bylo, musím se přiznat, že i za jízdy spárovat si mobilní telefon s autem, to bylo super simple. A sound systém je, když ho pustíte potichu, tak jsem si říkal, co na tom jako vidí ty lidi, 15 reproduktorů, jako normálně to hrálo. Ale ve chvíli, kdy jsem ho trošičku zesílil, tak to byla opravdu to koncertní síň. Mají to moc hezky udělané tady v té vyšší výbavě toho modelu Long Range. Vzadu je, řekl bych, královský místa. Díky té skleněné střeše já mám tak 4-5 cm nad hlavou, krásně na ramena. Vidíte, tady je spousta místa na kolena. Díky tomu, že auto je nízké a mám baterii v podlaze,
tak tady u této americké verze, nejsem si jistý, jestli to nebude u evropské verze trochu jinak, tak tady není moc podpora takhle tady pod stehna. Na druhou stranu, díky tomu, že to auto nemá uprostřed žádný hrb, tak když jsou tady dva lidi, tak vy se můžete jako uvolebit při té další cestě, takže pak tu podporu máte. A sedadla nemají žádné velké boční vedení, ale myslím si, že tři dospělí lidé, asi ne napříč Evropou, ale po České republice se tady v pohodě relativně komfortně vejdou. Vzadu ovládání okna se tlačítkem otvírám dveře. Taková, jak to říct, standardně velká, dostatečně prostorná kapsa. Další kapsy tady v sedadlech, místa, bych řekl, že prostě královsky, tak jak jsem ukazoval, ukážu. Tady dva nabíjecí USB porty, takže celkem čtyři. Uvnitř té schránky je 12V nabíjecí port. Tady výdechy, klimatizace. Jak vidíte, tady není žádný přechod mezi těmi dvěma místy, takže se tady pohodlně ten prostřední člověk si se může příjemně položit nohy. No, místa habadě, já zase to takový purismus, taková jednoduchost. A prosklená střecha, no, tak krásně vidíte na oblohu. Sedadla jsou sklápěna 40:60. A tady mezi těma dvěma místy vzadu je pokrytní opěrka s uchycením nápojů, ale nemá to průchod na lyže. Asi se v Kalifornii nejezdí moc často lyžovat. A tady opěrka na hlavu i pro toho prostředního pasažéra. Vzadu je krásně, řekl bych, bohatě místa na dětské sedačky. Podívejte se, jak má spoustu místa to dítě za mnou. Si může v pohodlně sednout, tam nebude vám v podstatě moc kopat do sedadel. Ta izofixová sedačka. Obdobně auto sedačka pro větší děti. Zase podívejte se, kolik je tady místa. To bude aspoň 30, asi na 35 cm místa. No, mezi ty sedačky by to bylo obtížné si sednout tak jako ve většině aut vzadu. Hodně taková nouzová záležitost. A vepředu se podívejte, zase spousta prostoru, místa na vajíčko. Pojďme na tátu test s hlubokým kočárkem. Zadní dveře, respektive výko zadního kufru, se naštěstí otvírá poměrně hodně vysoko. Já mám 183 cm, vidíte, že se tady povolně vejdu. Ten kufr je hodně hluboký, takže se i ten hluboký kočárek do něho tímhle stylem krásně vejde. Kufr mi přijde úplně v pohodě, dostatečně velký. Bál jsem se tady tahleté horní hrany, jak se tudy budou věci nakládat, jestli se tam nějaký kočárek vůbec vejde, ale je to překvapivě chytře udělané. Tady pod tímhle víkem je poměrně velký prostor, to vypadá, že to má klidně 50-60 litrů, ještě obrovský prostor na další jaksi batožinu. Tady vpravo je schován subwoofer a tady jedna taková zajímavost, kdy tudy totiž může jít dovnitř prostoru pro pasažéry ten basový zvuk. Jo. To je prostě pro kvůli subwooferu, aby se dobře nesl ty basy do kabiny, tak tady je takové okýnko dovnitř pro posádku. Rakev na střechu a tohle auto je úplně super rodinné auto i pro nás, jako pro pětičlenou rodinu. A ještě se podívejme na jaký velký přední kufr. Měl by mít nějakých kolem 60 litrů, když tak napíšu dole, jak je to přesně a vidíte tak akorát jako hezky na kabely a tak. To má vyhřívání všech pěti sedadel a přijde mi jako drobná nevýhoda, že nemá vyhřívání volantu. Exteriér a bezpečnost. Elektromobil má špičková LED světla vepředu i vzadu. V noci to nádherně svítí a máte automatické smívání dálkových světel.
Barvy jsou, vyberete si z pár základních barev, když vám bude stačit černá, tak to není za příplatek, ale mně to přijde na léto a vůbec takové, přijde mi takové nevýrazné v černé barvě, do toho bych nešel. A pak máte poměrně hodně vysoké příplatky za barvy, jako jsou bílá, červená, modrá, taková tmavě šedostříbrná. Auto je vnějšími rozměry skoro přesně stejně velké jako etalon, řekněme, českého automobilového trhu, a to je Škoda Octavia. Je na délku, má 469 cm, což je jenom o 2 cm víc než Octavka. Na šířku má 185 cm bez zrcátek, se zrcátky je to 209 cm, což je o 3 cm širší než Octavka. Na výšku je pouhý, z mého pohledu, tak hold je to sedan, 144 cm, což je jenom o centimetr méně než Octavka. A světlou výšku má 14 cm. Rozvor má pak úctyhodných 288 cm, což výrazně přispívá komfortu jízdy. Pokud jsme u komfortu jízdy, tak auto obouvá buď 18, 19 nebo 20 palcová kola, která vždy mají šířku 235 mm. A na tomhle automobilu jsou, jestli se nepletu, 19 palcová kola. Když jsem do něho poprvé sedl a jel jsem po rozbitých cestách v Praze, tak mi to přišlo takové na hraně s tím komfortem. Takže já bych určitě volil kola, ta standardní 18-palcová, kvůli komfortu a kvůli taky tomu, že oni mají takové ty aerodynamické kryty. A jenom ty kryty způsobují to, že vám až o 10% se snižuje odpor vzduchu a tím pádem se vám výrazně zlepšuje zase dojezd a spotřeba. To prostě já chci u toho auta, takže já bych kvůli pohodlí pro rodinu, pro sebe a tomu dojezdu, tak bych určitě šel do těch 18-palcových kol. Pokud jde o bezpečnost, tak podle americké zkušební instituce, teď nevím její jméno, tak Tesla Model 3 byl první automobil, který ve všech kategoriích, ve všech měřených kategoriích získal 5 hvězdiček co do bezpečnosti. To je jedno z nejbezpečnějších aut, které se vůbec na této planetě vyrábí. Jak asi tušíte, tak auto je vybaveno hardwarem proto, aby jednou bylo plně samoředitelné. A to znamená, vy buď si tu možnost té samoředitelnosti kupujete už, když si auto pořizujete, anebo si ho vždy, kdykoliv můžete za víc peněz potom dokoupit v budoucnosti, pokud by ta možnost nastala. Rozhodně bych volil u toho auta za příplatek toho autopilota, že to auto, že vám udržuje jízda v pruzích, umí přejíždět z pruhu do pruhu, umí udržovat vzdálenost, třeba adaptabilní tempomat a tak, to bych určitě si to do toho auta připlatil. Já za sebe bych si do toho tu možnost té plné samoředitelnosti nekupoval, protože si myslím, že to v Evropě může z pohledu legislativní a těch morálních dilemat, co se stane, když vy byste vůbec nevěnovali pozornost a to auto by někomu ublížilo, kdo za to může, tak si myslím, že tohle bude tak sofistikovaný, právně tak sofistikovaný oříšek, že to bude klidně trvat 10 let. Jak jsem říkal, já jsem si na to velice dobře zvykl, na to, že tady máte jeden tablet a teďka koukáte takhle lehce doprava. Já jsem překvapený, jak mi to vlastně příjemné a vůbec mě to neomezuje. Zároveň si myslím, že by bylo bomba, kdyby to auto mělo head-up display. To je prostě tak přirozená věc, že takhle hezky prostě v tom vašem vzorném poli, kdy koukáte před sebe na tu silnici, tam máte ty základní údaje. To by bylo taková moc milá třešnička na dortu, kdyby to ta Tesla Model 3 měla. Myslím si, že by mělo být možné na střechu umístit nosiče, že byste mělo být možné vozit třeba rakev na střeše, když jedete nahory. Cena a servis. To auto a v long range v nějaké konfiguraci, která, když si tam dáte trochu barvu, já mám moc rád světlý interiér, takže já bych určitě byl bílý interiér.
Když si tam dáte tu autopilota, zjistíte někde přes 60 000 euro, když se podíváte na rakouský web, včetně DPH. A to znamená, je to někde 1,5 milionu za automobil, který může jako hrdě soupeřit s různými M3 a těmi špičkově jaksi nabušenými sedany. Teď, když jsem měl možnost v tom autě sedět a svést se a jako si ho zažít a prožít, a tak já nevím, no, prostě je to drahé auto a zároveň mám pocit, že dostanete za traceně hodně muziky a radosti za ty peníze. Bylo to v dubnu, nebo nejpozději v květnu bude otvírat v Praze servisní centrum, takže je pravděpodobné, že bude oficiálně pak prodávat i pro český web dříve či později. Takže super zpráva pro majitele Tesel. Na to auto je 4 roky záruka, že na baterii Tesla Model 3 je záruka 8 let nebo 196 000 km. A servisní intervaly v zásadě nejsou. Tesla vám jako doporučuje, abyste jednou za čas, a je v zásadě na vás, prostě do toho servisu přijeli, ale jestli to uděláte po 30 tisících nebo po 100 tisících kilometrech, je na vás. S autem jsem ujel přes 300 kilometrů a teďka jsem ujel 150 kilometrů z Českých Budějovic do Prahy. Já už jsem docela spěchal, takže jsem po dálnici, jak jste viděli, jel 130 km v hodině. A auto ukázalo famózní spotřebu 15,7 kWh na 100 km. A závěrečný verdikt za mě, Tesla Model 3 je jednoznačně auto, které dám na krátký seznam potenciálních aut, ze kterých budu letos vybírat naše příští rodinné auto, rodinný elektromobil. Ale mě to je jedno z nejlepších aut, které se dneska vůbec vyrábí, když si vezmu poměr ceny a to, jakou dostávám dynamiku, jaké dostávám pohodlí, jaké dostávám jízdní vlastnosti, jaký dostávám prostor pro posádku a pro zavazadla a jakou ekonomikou potom budu jezdit, jak levný je ten provoz, jak je to účinné ty motory, jak mají nízkou spotřebu. To je famózní, klobouk dolů a tohle auto si právem zaslouží, aby bylo v téhleté třídě těch luxusnějších středně velkých sedanů, aby bylo je mezi světovými lídry. Děkuji moc, že jste dokoukali další moje video a točíme pro vás rád a budu rád, když budete odebírat tento kanál. Mějte krásný energický den a zase za týden.